Dámy a pánové, vážení diváci, vítáme vás u dalšího dílu Showroomingu. První novinkou potěšíme zejména fanoušky virtuální reality. Na výdeji se totiž hned vedle HTC Vive objevil zbrusunový stánek od společnosti Sony. Zde si můžete každý den od 12 do 7 exkluzivně vyzkoušet nejnovějšího člena společenstva VR headsetů, PlayStation VR. K dispozici vám budou hned dvojice brýlí, na kterých si budete moci vyzkoušet jak různé napínavé zážitky, tak například virtuální řízení či přestřelku. Neváhejte a přijďte si virtuální realitu vyzkoušet na vlastní oči. Pakliže sebou často přenášíte svá data a zároveň u toho chcete vypadat stylově, pak je společnost Lassie tou ideální volbou. Nová řada externích disků s názvem Porsche Design nabídne nejenom stylový vzhled, ale zároveň i rychlý a bezpečný přenos vašich dat. Společnost Kingston je známá hlavně svými paměťovými zařízeními. Jejich nová vitrína tak nabídne přesně tento sortiment. Naleznete zde vše od paměťových karet a flash disků, až po ramky či SSD disky. Hned vedle stánku Kingston naleznete dvě další vitríny, jenž patří dvěma největším společnostem, které se zaměřují na různé příslušenství. Společnost Strast a Hama zde nabízí vše od myší a klávesnic, až po fotorámečky či audiotechniku. Tady si rozhodně vybere každý. A to je pro dnešek vše. Nezapomeňte nás odebírat, sdílet a lajkovat a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu Showroomingu.